Teplice vyválčili se Spartou bod za remízu 1-1. Pane Frtělo, pojďme od začátku toho utkání. V těch prvních 20 minutách jste hráli asi přesně to, co jste chtěl. Velká agresivita, hodně velký pressing, ale potom stačilo pár chyb a najednou se to rozsypalo a nebyli jste schopni se skonsolidovat, mám pravdu? Tak částečně, já bych neřekl, že jsme se zesypali, nebo to, co jsme chtěli hrát, ale Sparta má obrovskou kvalitu, takže my jsme ten zápas vzali jako výzvu a ta se nám podařila splnit. Čili ten bod s utkání se Spartou berete, jako by to byly tři? Tak pořád je to jenom jeden bod, ale i Sparta, když hrála o devíti, tak měla tam nebezpečné situace, hlavně po těch autových hazování. My jsme si s tím poradili a taky jsme měli nějaké náznaky golových příležitostí, takže si myslím, že ta remíza je spravedlivá. Prozradíte stručný výtah toho, co jste řekl hráčům o poločase v kabině, protože ve druhé půli jste měli velkou převahu. Samozřejmě, Sparta hrála v deseti, ale přesto. Tak hlavně jsme změnili rozestavení, že jsme chtěli víc dostat do hry Lukyho Marečka, aby jsme byli víc konstruktivní, aby jsme si vytvořili šance z centrovaných míčů ze strán, což se nám, myslím, i dařilo, ale chyběl tomu ještě jeden gól. Zeptám se vás na střídání ve druhém poločase. Podle našich informací měli dolů Daniel Fila, ale nakonec jste stáhli Vachouška. Co vás k tomuhle kroku vedlo? Nejdřív to, že měl žlutou kartu a potom jsme si řekli, že to musí zvládnout i s tou žlutou kartou, protože jeho síla je nadstandardní a jsme rádi, že uhlídal svoje emoce a že nedostal druhou žlutou. Další střídající hráči vám museli udělat obrovskou radost. Jásir s Krsmanovičem, to byl mistrovský tah teď zpětně, když se na to díváme. Ne, tak kolem Jásira se toho přednedávnou hodně popsalo. Jsou to věci, které lidi nevidí do vnitřka klubu a Jásir je klub, který je oddaný pro tým, ale to, že se něco kolem něho dělo, to jsou naše věci. Prostě potřeboval hrát a dneska za tu svoji snahu byl odměněný gólem. Z kolika procent už ukázal svoji perspektivu, kterou má? Kdo, prosím? Z kolika procent ukázal svoji perspektivu, Jásir? No, já si myslím, že zatím to je 60-70%.